Přátelé, kamarádi, čau, já vás vítám u tohoto ásku. Chtěl jsem nejdřív říct speciálního ásku, ale vlastně ani speciálního nazývat nebudeme. Janča se občas v nějakém tom videu objeví, že ano. Pozdrav. Zdravím. Nazdar. Přátelé, tento ask bude možná delší. My když to natáčíme, tak je sobota. Odpoledne máme spoustu času, těch otázek bylo mraky, takže jsem jich vybral vícero. Hodně se jich asi bude opakovat, jsou tam otázky na Maxi Psáji. Takže jo, v tomto ásku tedy byly i otázky právě na Janču, proto tady ostatně a bude na něco odpovídat, takže to bude jistě velice zajímavé. Také, abych vás nalákal na Hero Hero klasika, tak jsem tam odebral tři dle mého nejzajímavější otázky, které budou právě na Hero Hero. Ty vám teďka přečtu a koho by to zajímalo, tak následující den po tomto videu, co vyjde na YouTube, tak následující den to speciální video s třema otázkama vyjde na Hero Hero. A tam ty otázky na Hero Hero zní. Tak. První otázka na mě. Dvě na mě, jedna na Janču. Na mě. Teoretické zápasy. Dvojtečka. Jak by probíhal zápas a jak by skončil s Mikuláškem, Angelem, Elmem, Žaralokem, Mavarem, Bejrem, Grznárem? Mě zajímá, kdo dotyčnej člověk jako vybral zrovna takový jména, i když téměř všechny jsou logický, že se to kolem mě nějak ochomejtalo. Je to odpověď, která bude asi na trošku déle, tak proto právě na Hero Hero a taky z toho důvodu, že je to celkem zajímavý, že ano. Takže jo, to je jedna z otázek na Hero Hero. Druhá otázka na Hero Hero je, vyzval by si někoho, nějaké jméno, které je reálné a ještě v Clashi nezaznělo? Já jsem nad tím teda chvilku přemýšlel a vlastně ano, jedno jméno mě napadlo, k tomu se taky rozpovídám, právě na Hero Hero. No a tady na Janču, na Zeldu otázka. Šla by si do zápasu za 1 000 000 korun a jakou soupeřku by si vybrala? Tak právě na toto vám Janča, Zelda, Zeldička odpoví na Hero Hero. Teď už ale pojďme na ty otázky, je jich opravdu mraky, takže pohodlně se usaďte, ty vole, úvod 2 minuty 15 vteřin, rekord. A jdeme na to. Tak, já to tady mám předchystaný. Nebo já občas přečtu jméno, asi občas ne, prostě jak se jim bude chtít. Jinak všechny otázky jsou pouze z Instagramu. Vůbec jsem se nedíval na... Jo, a dvě nebo tři jsou z Hero Hero, kdo mi tam napsal, že tam to hlídám. Ale vůbec jsem se nedíval na Facebook nikde, protože na tom Instagramu tam toho je tolik, že stejně jsem vybral jenom tak třetinu, ani ne možná. I když se jich jako spousta opakuje, sorry, jdeme na to. Tak, první otázka. Taky ještě, sorry, na co půjde, tak na to právě odpoví Janča, jo? Když tam budou nějaké jako otázky, na které bych ve výsledku mohl odpovědět na já nebo i ona. Protože třeba první otázka je, co říkáš na Cyberpunk. Tak počítám, že na to, kdyby měla odpovědět Janča, tak ani neví, co to Cyberpunk je. Víš, co je to Cyberpunk? Nevím. To je jedna počítačová hra, kde jednu z hlavních rolí hraje Keanu Reeves, mimochodem. A tam máme figurku na té motorce. Aha, Cyberpunk. Tak teď už to vím. Tak vidíte, přítelkyně poučena. Co říkám na Cyberpunk? Hele, já jsem to ještě nedohrál, ale jako jedna z nejlepších her, že jo? Jdeme dál. Proč ti Clash furt dává slabé čáve a ne vyrovnané soupeře, které by si za tu dobu, a dál to nevidím, který by si za tu dobu něco. Proč mi Clash furt dává... Jani, můžeš odpovědět? Já se dávají, co řekne. Já... Vůbec to nemáme nachystaný, jo, mimochodem. Ona to a teď si sedla a vůbec nejde tam za otázky. Tak uvidí. Já nevím, kde pořád lidi přichází na to, že slabé soupeře, však za prvé oni všichni ho neustále vyzývají. Oni všichni strašně tvrdí, jaký nejseš sportovec. Zabiják. Oni všichni s těma pupíkama, a to fakt jako nikoho neurážím, hele, ať je každý, ať má nadváhu nebo ať má pupek, to je jako fuk, každý ať si jaký chce, když je sám ze sebou spokojený. OK, mně je to úplně jedno prostě, já taky nejsem úplně, jsem taky kus babi, že jo. Ale prostě... Když ty lidi o sobě tvrdí, jak jsou dobrý, ať si jsou zabijáci, tak já prostě nechápu, proč by měli být slabí, nebo kde pořád někdo přišel na to, že jsou slabí a že mu je Clash, no Clash prostě bere to, co přichází a hlavně Clash dává to, co je zajímavé pro diváky. Já nevím, jestli to lidi pořád nechápou, že je to show, jako no, je to show prostě. Já jenom tady dodám, že mě to jako ve výsledku lichotí, když teďka poslední dobu poměrně často slýchám, že vlastně jsem měl slabé soupeře, protože já jsem 100% přesvědčený, jako že tomu v té době, když byly ty zápasy, tak tomu tak prostě nebylo. A jako ne, že jsem, jako že si to myslím, nebo tak, já tím jsem úplně 100% skálo pevně přesvědčený. Já to teďka zkusím říct nějak v rychlosti, ale snad tu mou myšlenku a ten můj point jako pochopíte.
První zápas jsem měl s profikem, s Filipem Robičkem. Jasný, tam nikdo nemůže říct půl slova, jdeme dál. Když přišel zápas s Jardou Kotlarem, tak v té době nikdo nevěděl, jaký Jarda je zabiják. A mimochodem, na náš zápas s Jardou Kotlarem, ty kurzy nebyly úplně, že já jsem byl nějaký extra favorit. Byl jsem favorit, ale na mě byl kurz i 1,6, jo? A na Jardu, myslím, že 1,9. Jo, čili i ze sázek a podobně, prostě Jarda nebyl outsider a nebylo to o tom, že všetci věděli, že Jarda Kotlár prohraje. Ano, porazil jsem ho, jasný. Diego Kotlár, OK, uznávám, to byl lehkej soupeř. Diego Kotlár a Kudlanka, to byli dva lehoucí soupeři, bez debat, jo. Ale Maďar, dle mého, by Maďar porazil 3/4 mých vyzývatelů, co jsem měl a co mám. To si fakt myslím. Já i když Maďar teďka onekdá pár týdnů zpátky zase psal nějaký píčoviny, že vlastně by mě málem porazil a něco, prostě hovaniny, to je jedno, prostě Maďar je trošku idiot, ale furt po sportovní stránce já si myslím, že Dan Maďar, to byl ten první z těch třech, kdo mi nevěděl, takže výborný sportovec a že by porazil prostě 3/4 mých vyzývatelů nebo mých soupeřů. Opravdu si to myslím. To samý Tischer nabouchanej vyhazovač z Anglie prostě. A víte, co mě nejvíc fascinuje, jak spousta lidí, hlavně čáve, psalo a tentokrát narazíš, a tentokrát narazíš, Maďar, ten tě dostane, Tischer, to uvidíš, vole. Hej, a přesně ti lidi, co mi tohle psali, tak po zápase, kde mi napsali tuhle zprávu na Messenger nebo na Instagramu, tak po zápase. No jo, jsi vybral slabý soupeře, ty by porazil úplně každej. Hej, a ten samý člověk, kdybys to vyskroloval o centimetr vejš, nebo prostě o kousek vejš, tak ten samý člověk psal, tentokrát narazíš a po zápase, ha, toho by zmlátil každej, i školák, jo. Čili já si fakt myslím, že tomu tak není s těma slabýma soupeřema, jsem o tom prostě přesvědčenej. A na druhou stranu opravdu mě to lichotí. Prostě mě lichotí, když říká Benda, jako vybrá si slabý soupeře, běž vole s Mikuláškem a tady s těma, protože už mě očividně teda spousta lidí vidí jako profika, tak prostě jako mě to lichotí, jako nebudu kecat, že ne. Jdeme dál. Pojedeš někdy zase do Zábřeha, do gymu? Jo, tam mají dobré stroje, na zadek hlavně. Tak prej, jo, slyšeli jste. To je dědina nebo městečko tady vedle, takže tak. Komu budeš fandit v možném zápase Datla a Chonyho? Asi Datlovi. Mně je to asi jedno, ale já si myslím, že ten zápas, tak jako teďka Datel vyzval toho Žraloka a já vím, že to se jako kleši celkem líbí, mají tam i nějaké další myšlenky, co by mohlo právě probíhat dál, kdyby tento zápas proběhl, jakože Datel a Žralok. A když bude Datel a Chony, tak Datel je, myslím, že celkem o dost těžší a tohle. A jako já Chonyho vůbec neznám, Datla trošku znám, asi tento zápas prostě ať vyhraje ten lepší, ten lépe připravenější, pokud k tomuto zápasu dojde. Jdeme dál. Oblíbená PlayStation hra po případě doporučení? Zaklínač. To je jediný, co zná. Ne, no, počkej, je tak a jednu dobu si hodně rád uklízel. Jo, to jsem hrál to Power Rush Simulator. Power Rush, myslím, že to jmenoval Simulator. No, a teďka máš tam nějakou tu střílečku, ne? To už jsem dohrál Breakpoint, teďka no. Mám Days Gone. Těch her je mraky, však koukej na můj Instagram, tam vždycky něco, že jo, hází. God of War patří k tomu nejlepšímu. Ale jako Witcher asi vede, no, jenže to už jsem dohrál 3x na platinu. 3x jsem ho dohrál jako celkově, 4x vlastně dokonce, no, to je jedno. Jdeme dál. Jestli by si byl ochotný a podle sebe mi poradit cviky na stehna, vnitřní část a břicho? Tak Elziky. Na stehna? Nějaké. Na stehna je to hodně, tyjo, na vnitřní. Tak hlavně ten, třeba sumo dřepy můžou být, s kettlebellem i klasický. A pak je takový ten stroj, no. Já roznožování a snožování. Abduktory, aduktory. Hele, jako poradit podle sebe, za prvé, když jako máš tak konkrétně jako na vnitřní stehna, jo, a to píše chlap nebo baba, Elziky, je chlap, že? Kdyby to byla baba, že? Si řeknu, má problematický vnitřní stehna. Každopádně kam, co je, hej, veřejně vyzývám. Kámo, víš co, jako dřepuj, jeď cviky jako hlavně s volnou váhou než na strojích, pokud jako tam nemáš nic jiného a tak dál. Ale i na legpressu to není špatný. To jo, jako jasno, samozřejmě. Máš správně. Dívej na Daisynu. No, mou kostičku. Tak, jedeme dál. Jak jsi poznal svého trenéra? Jestli myslíš teďka aktuálně Peťu Bartoňka, tak já vlastně po druhém zápase s Jardou Kotlárem, když mi vlastně můj v té době nynější trenér řekl, že bude mít to horší s časem, že čekají další dítě a tak dál, a že už se mi nebude moc tak věnovat, tak já jsem na Instagramu prostě rozhodil sítě, nebo úplně jednoduše na Instagramu jsem napsal,
kdo by chtěl, pardon, ještě jednou, kdo by znal nějakého trenéra z okolí Olomouce, Zábřeha, Šumperka nebo Moravské Třebové a napsalo mi mraky lidí, napsalo mi mraky trenérů a jeden z nich byl právě i Peťa Bartoněk a toho jsem vlastně, že ho znal z OKTAGONu. Slovo dalo slovo, sledli jsme si jako lidi i po trenérské stránce a jo, tak jsme se poznali. Kdy si myslíš, že by mohl být ten zápas s Mavarem? No ale to je dobrá otázka a vlastně aktuálně Mavar se vydává nějakou jako jinou cestou, nebo co vyšel nějaký článek zrovna včera, nebo nějaký den zpátky. Takže jako otázka, jestli Mavar vůbec jako ještě bude chtít jít do kleše. Pokud se Mavar rozhodne, že bude chtít jít nějakou jako víc profesionálnější cestou a nebude chtít dávat tady tyhle money zápasy, cringe zápasy, to je jedno, jak si to nazveš, tak jako já ho rozhodně samozřejmě do toho nutit nebudu. Clash to chce, z mé strany taky, že on není vůbec problém, takže otázka spíš asi fakt na Mavarovi a nic víc, jako nevím, kdyby to mohlo být, nebo tak, jakože vůbec netuším. Tak, Prey Gapa prodal zápas, říkal Steak, věříš tomu? Ne. Já tomu taky nevěřím. Hele, hodně to kolovalo a já teda, mě někdo poslal ten ústřížek, kde to Steak říká. Oni ho pak tam ti kolegové upravili, protože Steak jako řekl, Gapa prodal zápas. Jo. Což mimochodem, kdyby tohle, oni mu to tam aj řekli, jo, to prostě nemůžeš říct, to prostě nemůžeš takhle říct, jako, že někdo prodal zápas. Jo. Kdo by nevěděl, na ty zápasy se sází jako miliony a prostě to, kdyby si věděl, tak je to trestný čin. Jo. A to jako není jako, že haha něco, ale to je jako kriminál. Já si to nemyslím, Gapa samozřejmě nic nepředvedl, nebo bohužel nic nepředvedl, ale já si myslím, že z Gapové strany to fakt bylo o tom, že tam byli ty lidi a že prostě, jak to říct, ta nervozita, no, že ho to sežralo. Je to přesně takovej ten typ jak Diego, Gapa, já proti němu nic nemám, ale tak jak do mě pičoval, ha, Benda, ten neumí nic, toho i já bych porazil, kdybych trénoval, jo, to je prostě přesně ten typ toho tlučhuby, který měl píčoviny, a pak, když k něčemu má dojít, tak je prostě takhle malej, jo, a to tam bylo, nevěřím tomu, že Gapa ten zápas prodal, jo, takže tak. Tak, otázka přímo na tebe, co říkáš na Droběnu, co tě vyzývá do Red Face? Ještě než začneš, tak my jsme na tohle odpovídali ve videu na Hero Hero a to video nejmě si vyjde tady na YouTube, takže Janča už k tomu jako něco řekla, ale teď otázka do ásku, takže ještě jednou, co říkáš na Droběnu, co tě vyzývá do Red Face? Tak prostě je to vtip, je to jenom k smíchu, že člověk se tomu zasměje, samozřejmě asi prostě paní nějakým způsobem chce pozornost, zvednout si sledovanost. Kde je bubek? Vydělat peníze, takže jako já to beru jenom jako legraci, jako nic víc, no. Hej, nám tady vrčí pes, já nevím kde. Pod tebou. Jo, ne pode mnou. No, takže za mě jako asi tak, no jakože jsme nic se tomu... Nic jinýho, nějak jinak jsem to nebrala, než jako srandu prostě. Jo, že jsme se tomu oba dva zesmáli, no. Proč ses tak dlouho bránil zápasu se Žralokem? To je taky dobrá otázka, na kterou vlastně můžeš odpovědět ty. Ježišmarja, proč? No tak protože prostě jak se chová, jako, ale já nevím, proč si furt lidi myslí, že se ho bojí, nebo že se vůbec někoho bojí. Mě spíš štve to právě, že se nebojí. To napsalo, ale to jako píše jen pár lidí, že se bojí. Ale píše to pár lidí, ale právě, že mě štve, že se nebojí. Já jako protože prostě mám v práci neurochirurgický pacienty po zranění hlavy, tak já se bojím hodně, protože já to vidím úplně tohle to všechno jinýma očima, mikrokrvácení a tak, to je jedno prostě. A nevím, Žralok se chová prostě, jako teďka vlastně tím, tou ohavností, co nazdílel zase tu fotku u sebe na profilu, zase jenom ukázal, že prostě všechno, co se o něm říká, je prostě pravda. On může, on konečně mohl teďka jakoby jet tu vlnu po tom Mikuláškovi, kdy fakt si to lidi získal a on prostě zase, on vždycky udělá něco, čím dokáže, že je prostě idiot. No proč s ním nechtěl zápas? No nechtěl tady ty věci všechny okolo, teď mu týden před zápasem vlastně způsobil zranění pod okem. On prostě nemá hranice, nemá nějakou takovou tu kontrolu, kdy jako jo, kdy to ještě jako má nějakou tu hranici a kdy už ne. A jako upřímně i hodně lidí se ptá, ne, nemám ho ráda, prostě mi ten člověk sere, chová se jako idiot, no. Ale tak každý jsme nějakej. Já jsem, on vlastně i někde mě měl neustále v puse, že jako on ten zápas odřekl kvůli mě. Jo, prostě, když tenkrát skočil do té klace,
po zápase vlastně s Diegem, tak jsem byla strašně naštvaná, protože jsme si tady celou dobu od začátku vlastně jsme spolu byli, že tak jsme si procházeli tady těma prostě nepříjemnostma s Diegem a konečně to skončí. A on skočí do klece, no tak jsem byla fakt naštvaná, takže jsem mu řekla, že to nikdy nedovolím, ale protože jsem ho chtěla naštvat, protože jsem viděla, jak o ten zápas stojí, jak ho pořád otravuje a chtěla jsem ho naštvat. A řeknu vám, že se mi to podařilo, protože kluk se tam na chodbě málem rozbrečel, když jsem mu to řekla. Samozřejmě já vůbec tady v tomhle nemám žádný slovo, prostě to s kým půjde, kecá. Kleš, mi rozkazuje, ona mi rozkazuje furt, kecá. Ne, jako já třeba řeknu svůj názor, ale nakonec se stejně rozhodne on a já opravdu nejsem ten, kdo by rozhodoval o tom, s kým půjde do zápasu nebo ne. Ale jako, ať do zápasu se Žralukem jde, je mi to jedno, ono se to stejně uskuteční, Kleš to chce, lidi to chtějí, budou za to peníze, takže OK, nemám s tím. Budou za to peníze. No, budou. Já tady jenom dodám, protože ta otázka jako je dobrá, proč jsem se tomu tak dlouho bránil. Ten důvod byl úplně za začátku naprosto jednoduchý, protože v době, kdy já jsem měl mít zápas a když se pomalu, ale ticho, začal uskutečňovat zápas s Diegem, tak kdo to sledoval, tak jistě ví, jak Diego neustále, to, že atakoval mě, bylo jedno, ale extrémně vulgárně atakoval právě i tady přítelkyni, psi, mou rodinu, prostě scháněl telefonní číslo na mou mamku, vyhrožoval smrti, absolutní brutální extrémy, jo, a já prostě k tomu Diegovi jsem cítil, toto cítím doposavat, já tím člověkem Diegem pohrdám, blablabla, a prostě poprvé, kdy já jsem se seznámil s Žralokem, poprvé, kdy já jsem zjistil, kdo je Žralok, tak bylo to, že Žralok pod ním poklekl a jako vzdal mu hold, že je to frajer, že vlastně byl ve vězení a teď už 10 let se do vězení nevrátil. Jo. Takže moje první, úplně první jako nějaký seznámení s Žralokem bylo, že ten člověk je absolutně vymletej, že ten člověk je absolutní idiot na úrovni plus minus Diega. Ne tak hloupej, ale s nějakýma těma myšlenkovýma pochodama. Vzdát hold člověku, který byl ve vězení ne za vraždu, ale za zabití. A tady tyhle hovna a tady ty slovíčkaření trapný a tak dál. Takže moje první seznámení se Žralokem bylo velice negativní, protože to bylo ve spojitosti právě s Diegem. A to, co nastávalo dál a dál, ta posedlost mou osobou byla jako úplně neuvěřitelná. On mě stalkoval, on kdekoliv mohl, tak se o mě neustále bavil, furt jako mě se snažil nějak snupy, furt se mě snažil nějak provokovat a tohle. A prostě já jsem nechtěl dál zažít něco jak s tím Diegem. Abych to zkrátil, postupem času jsem prostě se ho snažil ignorovat. On jel, protože prostě on má v hlavě přepnuto a furt jede a jede. A on jakože toho zápasu docílil, jo. Což je pravda, že toho zápasu docílil, ale ve výsledku to bylo až za tou podmínkou, kdy on řekl, jo, já ti dám svou platu. A hele, já se tím absolutně nebráním, že já mám peníze rád, jako jo. Já mám hypotéku, poměrně vysokou hypotéku, mám 2 byty, jo, prostě náročnou přítelkyni mám, takže já prostě peníze potřebuju. A ta vidina, ano, když Žralok mi dá svou výplatu, tak prostě já za Žraloka budu mít přes 500 000. Prostě jo, takže prostě já do toho zápasu. Já vyhraju už při podpisu té smlouvy. To je realita, sorry, to je prostě realita a jako chápeš, takže... Když byl zápas o Bendu, Randis versus Žralok, tak a vyhrál Žralok, tak prostě bohužel Randisovi se díky tomu zápas se mnou hodně oddálil. A i když Žraloka jako nemám rád, nepleťte si to z nenávisti, ne, já Žraloka jako nemusím, ale není to nic, já ho mám v říti, já ho mám úplně v říti. Ale řekl jsem OK, prostě vyhrál zápas, byl to zápas o Bendu, proto jsem šel do klece, v kleci, ticho Bobku. V kleci jsem tu výzvu přijal pod tou podmínkou, kterou on sám nadhodil. Což bylo... Se to tady střídá, no. Což bylo právě ta podmínka prostě s tou výplatou, kterou nadhodil on, ne já. Takže tak, proto jsem se tomu tak dlouho bránil, protože prostě byl, jaký byl. Jdeme dál. Prosím tě, už víš, s kým budeš mít Fight Clash of the Stars 8 s vítězem v ocelových pěstí, který jsou 9. března. A tam uvidíte aj první stare down a představení toho mýho soupeře, který právě tam bude mít zápas a ten z těch dvou, kdo vyhraje, tak bude proti mě. Což se mi líbí, protože to jsou nějací 2 zabijáci, kteří teďka už dlouho trénujou, budou mít zápas, podívám se, jak jsou dobří, blablabla. Jak se těšíš na Clash 8? Připravuješ se tvrdě, si borec, drž se chlapé. Díky moc a vždycky se připravuju tvrdě. Samozřejmě, že se těším už prakticky po druhém zápase.
jako fakt je to pro mě svátek jít do té klece. Samozřejmě, že vždycky chvilku předtím je tam ta nervozita a tohle. Ale pak, jak uběhne v té kleci prvních pár vteřin, tak si to užívám. A myslím, že úplně nejvíc to šlo vidět teďka v tom posledním zápase, kde jsem šel proti třem. Myslím, že v té kleci šlo vidět, že prostě já tam jsem doma. Že mě to prostě baví, že rád válčím, rád bojuju. Takže ano, těším se. Proč chodíš furt do klece s takovýma elkama a čáve? Jinak fandím ti, Karol, si seš borec. Co znamená elkama? Já nevím, Láčku. Já nevím, já se omlouvám. No, jako jestli jako elko, já nevím, co to znamená. A prostě Clash v tom vidí teďka nějaký biznis a jo, prostě jsem placený za to, že mlátím čáve. A jinak děkuju. Chceš stále být Gipsy a co by si povedal na zápas Randys versus egoista Baba Yaga? Jestli stále chci být Gipsy, vůbec ne, je mi to úplně jedno. Prostě jestli budu mít bílýho, žlutýho, hnědýho, jakýhokoliv soupeře, nerozděluju to, je mi to úplně jedno. A co říkám na zápas Randys versus Baba Yaga? Co bych na to říkal? Asi nic, no, kdybych ten zápas měl proběhnout, tak se podívám. Proti Randysovi jako takhle nic nemám, my dva bychom se měli někdy v zápase určitě střetnout, s Babou Yagou někdy v budoucnu asi taky, ale nic bych na to asi nepovídal. Ale podíval bych se jako určitě. Oj, snupiček, podívej, on unavený. Tak, podle tebe nejlepší protein? Já jsem měla nejradši Sajtek. A teďka ten, co máme od kulturistiky. Ten je dobrý, no. Jo, ten je fakt dobrý chuťově, jakože já fakt nic jiného nemám. Kulturistika.com, Carlos 5. Ano, ale ne, fakt je dobrý, já jsem hodně vybíravá, mám ráda takové fakty sladší. A tenhle ten je výborný, co mám. Další otázka, na to můžeš taky odpovědět no. Ty. Myslíš si, že přijdeš v souboji se žralokem o panictví? Ježiši Kriste. Nevím, budete mít kraťasy a máte tam takový ty chrániče, ne? Tak by neměl. Jako suspenzor. No. A je spíš žralok. A spíš žralok se sno. Žralok se spíš jako v zápasech soupeřům otáčí zády, ne já, takže možná on by chtěl být jako ta ženská. Ale jo, samozřejmě beru sranda, OK. Moje otázka je, jak jsi užil Ghost Recon Breakpoint, jinak hodně štěstí v životě. Ticho. A klid, hoši, klid. Hele, výborná hra, dohrál jsem to na platinu, fakt mě to bavilo. Takže tak. OK. Jedeme dál. Tak. Johnny na tebe na TikToku nadával. Proč si mu to nevrátil? Mně to bylo pouze řečeno, já jsem to neviděl, nevím, co přesně tam řekl. A to, že na mě Johnny pičoval, hele, já toho kluka vůbec neznám, ale jako za svým si stojím. Ten zápas, který nad tím, jak se jmenuje ten druhej? Ježišmarja. Johnny versus... Kroka. Ten zápas nad tím Krokou, jak vyhrál, tak prostě ten... Mně se to nelíbilo, ten začátek byl nesportovní. Hned ho hodil na zem, Kroka pak už s tím nemohl nic udělat. Prostě za mě to byla výhra bez debat, ale prostě za mě to bylo... Mně se to nelíbilo. To je všechno. A pokud Johnny to takhle bere, jakože díky tomu do mě bude pičovat, nebo cokoliv... Jako je mi to jedno upřímně, jo, já si zatím stojím, ale já zdůrazňuji, já proti němu jako vůbec nic jako proti člověku nemám. Ale tam ten sportovní výkon byl fakt dle mého, zdůrazňuji, pouze jenom dle mého, tady tím fakt jako, já nevím to říct, začerněnej prostě byl. Tak jako říkal někdo, Kaňka, že no. Nechceš povinnej s někým ťuknout, ne? To je pravda, jako hele, ano, to je pravda, ale když prostě vidíš soupeře, který fakt tam jde, ty to taky uděláš a chvilku předtím se mu ponoříš pod nohy, to je prostě hajzlárna, to je prostě za mě, je to využití ještě toho, že druhej soupeř ještě není v bojovém režimu, že si chce ťuknout, jo, jako za mě, hele, prostě za mě je to hajzlárna, tak jak to dělá Jarda Kotlár, ten taky jako přijde, že ťukne a hned ti chce jako sundat to, je tohle prostě dělají čuráci, ale vždycky, když si já to vzpomenu, tak tohle prostě dělají čuráci a já tady v tomhle jiný názor mít nebudu, takže sorry. Otázka přímo na tebe a teď pozor, jo, co ti na Carlosovi nejvíc vadí a teď pozor, co řekneš. Ježišmarja, co ti na Carlosovi nejvíc vadí? Já vždycky nevím, protože jako ono asi není úplně něco, co by mi na tobě vadilo. Nic, jako, fakt, když to řeknu takhle, není, jako, ježišmarja, tak... Tak dneska zrovna na mě nadávala, no. Skříň. To jsou drobnosti, takový ty drobnosti ve vztahu, to je normální, ale jako, že by to bylo něco,
zásadního, že bych si řekla, tak prostě to nejde, není nic, jako my jsme si hodně sedli, si tak myslím. Snoopy žere papuč. Celkově, o, loci dá. A on to olizuje, no. Snoopyšku, nechý, ta je pěkná, ale víš, s mašličkou. Ne, není nic zásadního, jako jo, ježišmarja, štve mě, dělá mi furt bordel ve skříni, když si sundá věci, v životě jsem neviděla někoho se vyslíkat takovým způsobem, aby si nechal tričko v mikině, trenýrky v kalhotek. Já se vyslíkám, jak když motýl. Jak když se motýl svlíká, nebo ne, motýl se nesvlíká právě. No, takže jako larva a z larvy, že jo, je motýl. Takový blbosti, ale jinak prostě nic zásadního, je hodnej, je věrnej. Nikde mi nelítá. No, tak já mám čas, musím hrát na PlayStationu. Co víc, já si můžu přát. No, takže tak. Jo. Tak, Mavar, teda Datel, čo jsem říkal. Mavar nebo Sivák. Po sportovní stránce. Ani jeden, až budou mít ti dva zápas, tak uvidíme, kdo je lepší. Jani, otázka na tebe. Kolikrát do měsíce máš sex? Ježiš, já nevím. My až po svatbě. Přesně tak. No, my jsme si řekli, že až po svatbě. Přesně tak. Mekáč nebo KFC? Ježišmarja, Mekáč, zmrzlina. Já taky radši Mekáč. Jako to KFCčko mi taky nevadí, ale radši Mekáč. Kdyby vedle sebe bylo Mekáč a KFCčko, tak jdu do Mekáče. No. Co říkáš na to, že Aleš Bejr už v Clashi končí? Nic na to neříkám, protože prostě má mít ještě jeden zápas s tím Lesíčkem, pak se končí. Ale já jsem s Alešem Bejrem v kontaktu, my si jako píšeme, posíláme hlasovky nebo to, takže já vím úplně přesně co a jak. Takže tak. Názor na výzvu k tvojí přítelkyni od té Bečky, tak to už jsme říkali. O tom už jsme se bavili. Takže od Bečky, chudera, jedeme dál. No za to nemůže. Jo, co máš za mobil? Samsung Galaxy S24 Ultra. Tak, otázka na tebe. Kdy jsi se o Carlose nejvíce bála? Já se o něho bojím vždycky. On to akorát neví, já to nedávám najevo vždycky. Jako jasná kaledová královna, ale vždycky se o něj bojím. Jako s Diegem jsem se nebála, jenom mě strašně jako... A to je paradox, že tam já jsem měl největší nervy. On se bál, nervy, no. A já to poznám. Nebál, no, ale jako... měl jsem tam největší trém a nervy. Protože... Nikdy, on říká, že nikdy nevíš, jako co se v MMA zápase stane a říkal právě, že kdyby třeba náhodou se stalo to, co se stalo vlastně Randisovi s no, se žralokem, ten lucky punch, takže kdyby se toto stalo, tak říkal, já už bych nemohl nikdy v životě ven si lidi. No, tak jako tam byl nervózní, já nemám ráda, když je nervózní, samozřejmě to poznám, ale bojím se o něho vždycky, jako na tréninkách vím, že mi ho nezmrzačí, ale jako mám o něj strach vždycky a teďka na tom, teď co měl vlastně ty tři, tak když dostal tu ranu od toho Maďara, tak to jsem jako byla hodně špatná, no. To jsem se fakt klepala a chtělo se mi zvracet a musela jsem se otočit, ale pak mi holky poklepaly na rameno, že se můžu otočit, že tak ten zápas trval 40 vteřin, no. No tak... nevadí, ale pro mě to bylo nejhorších 40 vteřin. Hej, a jako paradox je, že třeba zrovna ta rána, já jsem to říkal jiskrát, já jsem ani nevěděl, že krvácím, Hej, a na tréninkách jsem dostal 100x více jako tvrdších úderů, těžších, jo, kdy fakt třeba mě prostě bliklo v té hlavě, kdo chodí na sparingy, tak ví, co tím myslím. A prostě tady toto fakt byla rana, že prostě jsem jenom dostal, hned jsem věděl, vnímal, to nebylo ani jako, že bych, ne, jako, nedej bože, nahulený, ale že bych byl nějak v ohrožení nebo něco, jsem prostě dostal, jel jsem dál. Ale samozřejmě ty MMA rukavice, nový, tvrdý, takže on mě prostě nějak tím škrtl, no, nebo něco a mě roztrhl. Dobrá, jdeme dál. Vydáš nějaké video ze svého tréninku, případně nějaké další společné video s Bejrem? Z tréninku to by nás někdo musel natočit, protože když jdeme trénovat, tak prostě trénujem a s Bejrem nevím. Budeš na osmičce? Ano. Budeš ještě v Clash of the Stars? Ne. Když točíš například reakce, nebylo by lepší místo screenu pouštět rovnou video ze záznamu? Hele, možná jo, ale je to práce, já jsem linej zmrt. Jak jste se poznali, jinak zdravím do videa. No? Mám to říct já? No, samozřejmě. Jak jsme se Káro. Mám to říct ve zkrácené verzi nebo bez své verzi? Jak chceš? Pardon. Šuně se nedělá. Bobičku trhej. No, ježišmarja, teď je to pravda, vidíš, ty jsi takový chudák pod pantoflák. Mlátí mě. Jak jsme se poznali? Poznali jsme se v Olomouci ve fitku 3 dny po zápase s Jardou Kotlárem.
Já jsem vlastně ho neznala předtím, i když jako já jsem cvičila už nebo to, ale já jsem nikdy jako nesledovala chlapy, já jsem sledovala ženský fitnessky, jako to je jasný, že jo? No nesledovala, jenom Kubu Angela jsem sledovala vždycky. A vyskočil tam na mě nějak na Instagramu něco, tak jsem si říkala, ty jo, ten je hezký, ale jako jsem, no. Nic, jakože. No a pak jsem byla ve fitku, kde jsem teda neměla ten den být, ale všecky, jak to mám říct, všechny věci se udály, takže osud tomu tak chtěl prostě a potkali jsme se tam, no. A přišel za mnou, protože jsem si psala s mojí trenérkou, já jsem měla trenérku. Psala jsem si s trenérkou, že je tam jako Benda a ona jakože ho zná a že ať klidně za ním jdu a já jsem jí napsala, no to v žádném případě. A ona ta pipina, ne, samozřejmě děkuju Heli. A Helča mu napsala, jestli by nešel pozdravit její klientku, tak šel. A ježiš, ne, samozřejmě. A hned věděl, za kým jde, ale... Tak, máš rád Velikonoce, nijak zvlášť. Znáš Buckstrixe? Znáš Buckstrixe? Nevím, kdo to je, pardon. Taky nevím. Nejoblíbenější český youtuber? Hej, asi Carlos Benda. Hele, Vortex sleduju nejvíc. Vortex, no. Mně se líbí ten... No já jich moc neznám, tak radši nic radši říkat nebudu. Já jsem tomu hrozný barbár, jako. Nevím. Tak. Jedeme dál. Tak. Dostal jsi někdy na sparingu KO nebo něco podobně? KOčko přímo ne, ale pár jako tvrdých úderů na hlavu jsem dostal, právě jako kdy fakt jako už jsem cítil jako to, že jo, prostě kdy fakt dostaneš bombu. Samozřejmě KO ne, nahulenej jsem taky nebyl, ale třeba dostal jsem dvakrát úder na solár, že jsem jako nebyl schopnej pořádně rozdejchat, že dostat takový v zápase, ty vole, tak bych jako... Fú, jako šel asi na zem to rychle nějak, jako prostě pokusit se to, no, rozdejchat. Ale KO jsem nedostal a při sparingách, jako když jedeme třeba jako zem, když jedu se svým trenérem, s Peťou, jako třeba zem, tak tam jako oni často je schopný vždycky nějak ukončit, prostě na nějaký arm triangle, arm bar, jo, prostě ty páky, protože on to fakt umí a vždycky si mě nějak vychytá. Ale jinak jako takhle nic hroznýho. Já jsem zastánce toho, že sparingy by měly být občas tvrdší, ale vždycky to má mít tu hranici, jo. Neuznávám takový fakt ty nesmysly, kde se prostě jdeš zabít, je to podle mě píčovina, protože dle mého sparing je o tom, aby si samozřejmě co nejvíc přiblížil samotný zápas, to ano, ale prostě to, abys tam jako šel extra tvrdě na 100%, nebo abys viděl, když soupeře běž, abys jako měl potřebu ho na tom sparingu jako fakt ještě nějak schválně, ještě víc trefit a tak dále, jako ne. Jak když spáruju, tak prostě jedu s klukama tak, že OK, já si je vychytám třeba, bouchnu, ťuknu a pak už vidím, že je třeba nějak trefím, tak proč bych jim znovu dával nějaký ty údery, to si nechám na zápas, protože vím, že to už bych udělal, jo. Takže blablabla bla, bla, prostě, takže takhle. Čau Karlosi, jak vyleze z kriminálu Jarda, on plánuje s tebou odvetu, půjde s ním do odvety? Kleš to asi bude chtít, takže jako jo, mě upřímně to nějak extra moc neláká, ale chápu, že to bude nejsledovanější zápas. To bude hlavní zápas gala večera, což zase pro mě jako bude čest, že budu mít hlavní zápas, takže jako, takže asi tak, no. Dál, že jestli bude fight Datel a Benda. Je to jedna z možných teoretických zatím variant, kdyby Datel chtěl, měl zápas se Žarlokem, tak třeba vítěz tohoto zápasu by šel následující gala večer nebo někdy o titul s Bendou, no, takže kdyby Datel porazil Žraloka, tak by potom mohl jít se mnou o titul, kdyby chtěl, třeba. Kdy půjde se Žralokem, záleží na kleši. Tvoje přítelkyně je super, přeji vám oběma hodně štěstí a snad se někdy uvidíme, nějaký Antonín Bárty. Děkujeme. Jaký zápas v kleši jsi nejvíc užil? Ten první, s Roubičkem. Na ten nejradši vzpomínám, že to byla válka, to byla bitva, takže na ten. Bude teda ten zápas s Maverem, to už jsem říkal. Kdyby ti někdo nabídl, aby si ho trénoval, byl by si schopen ho trénovat? No bojový sporty ne, protože na to samozřejmě ještě zdáleka nemám. V kulturistice připravit na závody a tak dál. Tak samozřejmě na to mám papíry a to všechno, ale teď už to moc nedělám, protože není čas. Jakým způsobem by si chtěl ukončit Žraloka v zápase? Tohle je jedna z otázek, které potom budou i na Hero, takže... Takže tam na to odpovím. Tak,
Otázka na Janču. Janí, co svatba a děti? No, takže svatba jako není pro mě až tak důležitá, určitě bych nechtěla nic velkého. Stačilo by mi, kdyby jsme byli my dva a dva světci. Svatba Jiřího Káry 2. Akorát by to nebylo. Jo. Akorát by to nebylo Káro, Káro, ale bylo by to Bendo. Do prdele, co se děje? Nemáš nějaký pohráblo? Řeme vás, pojď pohráblo. Jo, určitě bych chtěla, abychom se vzali, ale není to jako nutnost hned teď. A co dneska ještě? No dneska ne, třeba zítra. Dobrý. A co se týče dětí, tak mě bylo vlastně teďka 39 let, a takže jako já už moc času nemám, takže buď teď, anebo nikdy. A samozřejmě vím, že v dnešní době je to jako tak, že spoustu lidí říká, že dneska mají ženy i v 45 a tak, za mě už je to šílenost, prostě příroda hovoří jasně. Takže možná to očekávejte v brzké době. Kdo ví? Tak, z koho jsi měl v kleci největší strach? Jinak ti fandím, zdravím tě s Robčou a AD s Bojem. Díky moc, to by já zbrázdil. Hele, jako strach. Nevím, jestli je to to správné slovo, ale největší obavy jsem měl v zápase s Diegem, protože tam jsem prostě nemohl prohrát. Kdybych prohrál s Jardou Kotlárem, OK na piču. Kdybych prohrál proti těm třem zabijákům, OK na piču, ale je to sport. Ale s Diegem to bylo osobní, takže prostě tam, no. Jsi frajer, tvoj progres neustále napreduje a hlavně biješ sa hlavou, to je vidět, jen tak dalej. Díky moc a zdravím na Slovensko. Denisi, Martinusi, díky. Budeš mít zápas o titul? Ano. Šla by Janča do fajtu s 260-kilovou vážicou droběnou Kotlárovou? No, šla by? No, o salám. O salám. Bitva o salám. O horku. Zdravím, bude ten zápas se Žralokem a co ten Jano Kotlárobiec? Tak se Žralokem zápas bude, dřív nebo později, jak to bude chtít Clash a Jano Kotlárobiec. No to je ta, jako ta, co tě asi vyzvala, ne? Nebo tak to myslel, ne? Nebo nevím, jak to myslel. Já nevím. My nevíme. Plánuješ někdy odvetu s Jardou Kotlárem? Kleš to chce, takže tam bude. Kolik máš doma postaviček z her a filmů? Hodně. Moc. Mraky, no. Tak jako zas přes 100 000 určitě tam je, no. To a to asi víc, no. Jenom tam ta jedna figurka stála 12. Hrozně. A mě nechceš koupit kabelku za 12. Až si zasloužíš. Chválím tvoje auto, M2 je top, nedám na ňu dopustit. Souhlasím, M2 je neskutečný auto, jenom teda jako není přímo moje. Ale jinak, děkuju. Bude zápas s Žralokem, si dobrý zápasník, díky, ano, bude. Umíš tancovat jako třeba vážné tance, plesy a večírky? Ne. V životě jsem netancoval, ani tancoval. Tančil jsi se mnou jednou v kuchyni. No, jsem byl nadržený, chápete, jinak jako. Tak, budeš na Clashi 8, ano. Proč se bojíš jít do zápasu s někým, kdo se tomu věnuje aspoň půl rok? Co to chceš říct? Ne, to ne. Hele, z mých 6 soupeřů, z mých 6 soupeřů byli 4 soupeři, co bojový sport dělali déle než já. Jo? Roubíček, Jarda Kotlár, ten Maďar a Tischer. Jo? Ti to dělali díl než já. Takže tak. Jedeš zítra do Neratovic, to je dneska na Čumendu, na ten fight, bohužel ne, nebo bohužel chceme odpočívat s Janou. Janča byla trošku nachcípaná, já taky jsem měl, ale teďka dobrý, ale vždycky večer mě se spustili na to, necítíme se úplně 100%, takže když můžeme, tak odpočíváme. Teďka je takový to debilní počasí prostě, kdy je chvilku velká zima, pak máš 15 stupňů odpoledne, pak zase v noci kolem nuly, tak asi to trošku, no, jsem včera myslela, že umřu, ne? Naše imunita to trošku, no prostě tak, že ne. Proti komu by ses chtěl rád utkat, udkat v kleci? Ty vole, udkat je brutální. No, byl překlep určitě. Hele, těch jmen je tam mraky a mně je to jedno, koho mi Clash dá, takže... Ve výsledku já jsem za celou dobu odmítl jenom jedno jediné jméno, to byl Alex Cverna. Jo, v té době, to je jediné jméno, které já jsem v Clashi odmítl. Jo, Mavara jsem přijal, Mikuláška mi ani jednou Clash nenabídl, prostě já jsem, ve výsledku já jsem fakt jako odmítl pouze jedno jméno. Jo, a to byl Alex Cverna, když mě vyzval po zápase s Jardou Kotlárem, když jsem to dělal půl roku.
Jo, tak, půjdeš někdy do oktagonu jako zápasník s velkou pravděpodobností? Ne. Tak. Tak, jak jde práce lomeno biznis v roce 2024? No, Janí. Jo, slyšeli jste. Dobře, já jenom podotknu, že vlastně já jsem měl zrovna onehdá, pokud jde o práci lomeno biznis, jako něco fakt obrovského, jakože obrovského, něco, co mi bylo řečeno, že je to game changer pro mě. Něco, o čem jako asi v budoucnu hodně uslyšíte, teď je to samozřejmě tajná věc, kterou, co, Janče si to nemyslí, uvidíme. Nemyslím si to, no, možná ve špatným, ale jo. No třeba, to těžko říct, ale něco prostě jako, co by mělo být teoreticky obrovského a já jsem toho měl být, no jako jak kdyby ne součástí, ale jak kdyby přímo v hlavní tváři prakticky. A prostě bylo tady něco fakt obrovského na mou osobu. Co až vyjde na povrch, tak třeba lehce k tomu pak budu moct říct pár věcí. Každopádně, jakožto loajální člověk a člověk, který si váží, když mi někdo dá nějakou šanci a příležitost a tak dál, tak samozřejmě jsem věrnej kleší a ve výsledku mi to akorát přineslo jednu strašně dobrou věc, kterou taky nebudu víc rozebírat, ale jako něco, co nám taky obou jako společně určitě dopomůže a bla bla bla, no. Takže neřekl jsem nic konkrétního, ale vlastně jako ne všechno. Tak, jaký je tvůj vysněný soupeř? Rytmus. Je mi to jedno. Jako, i ten rytmus samozřejmě si dělám prdel, ale vždycky, když koho bys fakt chtěl, je rytmáč. Je mi to jedno. Nevíš, kdy bude první tiskovka na osmičku? Kdy to říkal Tomáš? Někdy v květnu to bude začínat. Počkej, červený je gala večer, takže v květnu někdy, no. Koho z české scény nejvíc sleduješ? Vortex. Za kolik bys šel s Václavem Mikuláškem? Za tolik, kolik dostal teďka Bejr? Tak za tolik. Minimálně. Jak jsi se seznámil s Janou? Tak to už Janča řekla, já to můžu jenom potvrdit. Seznámili jsme se ve fitku, taky mě předtím furt psala, otravovala na Instagramu. Posílala nudesky neustále. Ne, dělám si srandu. Zase mě chce mladit. Nebojíš se, že tě žralok porazí po tom, co předvedl teď ty dva poslední zápasy v kleši? Hele, nebojím, určitě to bude těžší soupeř, ale žralok jenom jako ukázal, že je to odolný boxovací pytel. Jo? On ze dvou zápasů dal 5 úderů do soupeře. On má jako výdrž, on má dobrý pohyb, ale co jako jinak ukázal, krom toho, že se ke všem otáčí zády? Jako takhle, jeho aerobní pohyb jako po sportovní stránce dobrý, jako má jako výborný. A na něm to jde vidět, že on se strašně dobře umí hejbat. Jako to, jo? Ale on absolutně nemá hlavu fightera, absolutně. Jako on má hlavu fightera na úrovni jako Maxe Greena nebo Huha, jako beze srandy. Proč měl zlomený ten nos teďka? Proč se zase otočil? Otočil zády, dostal brutální kopačku. No. Výdrží nesmysly, jasný. A co je, mám rýmu, ne? A jako ale to se ale musí nechat, že všechna ne, čest, nevíči, ale jako on mě určitě může porazit, samozřejmě, jako jasný, že mě může porazit, ale jako do zápasu s ním se absolutně nebojím. Ale jako prostě co předvedl, to mě zaráží, jako dítě s tím Randysem, to bylo jenom fakt jedna, jako brutální štěstí jako, no. Jako to jsem zůstala poprvé v životě úplně. S Randysem to bylo štěstí a jako s Mikuláškem on ani jednou, nebo on za celý zápas jako tam dal 4 údery, no. On prostě nezaútočil. A druhá věc je, že Mikulášek si s ním prostě jenom hrál. Mikulášek, kdyby chtěl, tak ho vypne. A to je, hele, já tohle myslím, je taková, je. No to jsou takový ty keci obou strany, které já nevím a nechci to jako řešit. Ale abych to dokončil, tak rozhodně nebojím se jít se Žralokem jenom v postoji, jenom na zemi, kdekoliv. Jako fakt ne. Ale říkám, třeba mě jako porazí, jo. On určitě jako mě může porazit, to jako to rozhodně to není soupeř, kdy říkám, jo, já ho přejedu a tak dál, ale jako rozhodně se ho nebojím, jo. Na sparingách mám kluky, kteří vím, že jsou daleko lepší než on. Ale zápas je něco jiného. Tak, jdeme dál. Jinak samozřejmě na Hero, ta teoretické zápasy, jak by probíhal a skončil, tak tam se rozpovídám, protože tam je právě třeba i Mikulášek i Žralok, takže tam se o tom rozpovídám. Další fight bude kdo? Výherce ocelových pěstí. Tak, jedeme dál. Kedy mal mat Vémola zápas 1 versus 3, šel by si do toho? Mám tě rád, díky. A nešel. Já bych šel proti Karlosovi Vémolovi jako velice rád, byla by to pro mě čest v kleši, v zápas. Ale jako jedině 1v1,
Jasně, bylo by o čem, chápeš, ale jako já bych nešel, že bych byl jako jeden ze tří nebo tak, to samozřejmě v životě bych nešel. Nebo samozřejmě nešel prostě. Když budeš mít zápas a když prohraješ, budeš ještě zápasit. Jak Jarda Kotlár končí kariéru. Pokaždý, když prohraje, tak Jarda Kotlár končí kariéru. Hele, není ostuda prohrát, když předvedeš třeba nějaký výkon, ale jasný, může se stát, že prostě prohraješ v prvních vteřinách, kdy tě prostě dobře trefí, o tom MMA je. Já se MMA chci věnovat ještě minimálně jako 10-15 let, na úrovni kleše klidně 15 let. Takže prostě jako do 50. Chápeš? Samozřejmě jde o to, jak bude sloužit zdraví a tak dál, ale musím zaklepat, že je mi 32 a zdraví ještě. Furt mě všechno bolí, ale jako je to dobře. Přeju si tričko Clash s tvým podpisem, splníš mi to? Sežeň tričko, já ti ho podepíšu. Šel by si do Clash 1v3, už jsem šel. Dáš si odvetu s Diegem? Ne. Si věřící? Ne, ale Bibli jsem přečetl. Starý i nový zákon a strašně mám rád náboženství a tu mytologii kolem. A co ty, Ani? Já věřím, ale já věřím... V sebe sama. Ne, já věřím, jako, že nic není náhoda a tak, ale nevím, jestli bych tomu říkala Bůh. No, ale ty věříš, že ti večer uvařím večeři. To věřím. Jaký je tvůj názor na křesťanství? No, říkaj nic. Já strašně miluju, nebo jinak to řeknu, mně se líbí historie křesťanství, křesťanství z historického hlediska. Strašně se mi líbí jako svatá země a období kolem třeba toho 12. století křižácký výpravy a když Saladin útočil na Jeruzalém a tak dál, třeba Království nebeské je o tom. Mně se strašně líbí to období, to, jak lidi mysleli a to, jak vlastně brali Boha jako takového, to, jak si obhajovali spoustu věcí díky Bohu. Mě to fascinuje, baví, ale jako, já to mám fakt jako koníček. Takže tak. Tak, jedeme dál. Jak jste se poznali, to už jsem četl, to bylo nejčastější, no, tvoje nejoblíbenější RPG hra, Janí? No. Co? Moje nejoblíbenější RPG hra. Já nevím. No, Zaklínač, ne? Jo, aha, nevěříš. To jsem přece říkala. A Tom Tomáš trénoval tak maximálně v Ostrově, v kriminále jsem s ním seděl. Ten byl taky v kriminále. Mám sami kriminálníky. Chceme vidět velkou výzvu Mavár Mikuláše KSV nebo vidět, jak dáš nářez Žralokovi. Žralok je otázka času, Mavár teďka těžko říct. KSV uvidíme, vlastně jestli se jako znovu ozvou. Takže tak. Elmo seknul favorizovaného Raifa, zasloužil by si šanci ukázat, co je v něm, a to proti tobě. Hele, já jsem proti Elmovi, měl jít už na klesí 6, kleš to na poslední chvíli schodil ze stolu. Já se tomu zápasu vůbec nebráním, za mě prostě Elmo předvedl v pohodě výkon, dobrý výkon, ale upřímně si myslím, že bych ho přejel jakkoliv. A třeba se pletu a třeba by mě rozbil. A podle mě je to přesně ten typ soupeře, u kterého zase lidi budou říkat, ty jsi vybral tlustého, slabého soupeře, když ho porazím. Jo, ale je mi to úplně bůř, když mi ho kleš dá, jdeme do toho. Plánuješ s přítelkyní svatbu? Přítelkyně, plánujeme svatbu? No nic mě nepožádal, ani o ruku, ani o nohu, prostě jsem nedostal. Tak tě požádám o cecek třeba. To víš, že jo, dřív bude. Co říkáš na Kudlanku? Showman, komediant, prostě baví mě. Kudlanka mě baví. Chtěl bych přibrat, ale čím víc jím, tím víc seru. To je dobrý. Proč tě pořád nikdo nemá rád a vyzývá do kleše, když jsi mega v pohodě chlap? Díky moc. No, myslím, že tě nemá nikdo rád, jako určitě máš pár... Pár lidí mě má rádo. Ne, hele, pozor, tady v tomto je rozdíl, jako mě nemít rád nebo vyzývat. Mě spousta lidí vyzývá a já si troufnu říct, že tak 80, možná i víc procent z těch výzev je skrz vidinu, publicity, peněz a tak dál. Jo, to jako pozor, neplet si to s tím, že mě vyzývají, že mě nemají rádi nebo chcou zmátit. Jako takhle, tam je ta vidina, že se prostě po mně vyšplhají. Ale jako já zdůrazním, já tam nevidím nic špatného. Jo? Já když jsem udělal jednu jedinou výzvu, tak Markuse Revoltu, tak taky jako to bylo proto, protože jsem viděl, že ten člověk je absolutně
jako obrovsky sledovaný i pozitivně, i negativně, což je vždycky to nejlepší, když je někdo sledovaný i pozitivně, i negativně. A jako chápeš, a taky jsem ve výsledku přemýšlel tak, jak ti, co vyzývají teďka mě. Jak se máš? Dobře. Já taky? Dneska už je mi dobře, tak dobře. Jsi sympaťák, ale proč si přechytla rej, jak kdyby si sežral šalamonovo hovno, protože jsem ho sežral a... Děkuju za to, že jsem sympaťák a proč jsem přechytralej. Protože seš, no. Že jsem prostě chytrej, tak já za to nemůžu. Ježiš, to zase bude tady. To budou zase psat někteří. Já ne, hele. Všechny hejtry. Ne, hele. Mám vás ráda. Já ne, běžte do píči. Melunkové. Hele, když jsem pozvaný jako do podcastu, kde se máme bavit o zápasech a kde jako po mně ještě jako před začátkem toho podcastu bylo řečeno, Carlos, prostě vždycky to rozpovídej, tak jako se nedivte, že nejvíc mluvím a tak dál. A hele, a já si nemyslím, ale to se můžu plíst, a já si nemyslím, že jsem přechytračelej, protože vím, o čem si můžu dovolit mluvit a víc mluvit a o čem ne. Jo? Když se mě prostě zeptáš na auta a podobně, tak ti řeknu, hele, já auto beru jako dopravní prostředek, nic víc, nic míň. A když se mě prostě zeptáš na sport, na kulturistiku, na bojový sport, jak to je něco, čemu se věnuju aktivně x let a troufnu si říct, že o tom umím, vím, jak mluvit. Mě neber děcka do ruky mojí ženu, to už je legendární hláška. Nejlepší fighter v lehké váze v UFC? Kámo, nevím, nevím. Odepisuješ někdy na sociálních sítích, nebo nemá cenu ti psát a zasírat ti zprávy? Jo, odepisuju, ale samozřejmě těch zpráv chodí tolik, že prostě odepiš občas někomu. Chtěl bys odvetu s Roubíčkem? Kdyby to Clash nabídl, tak jako proč ne, ale to si myslím, že jako, to jako, že nebude. Jo, s tím zápasem jsme byli oba dva spokojení ve výsledku i s výsledkem, takže... Zkoušel si hrát Tarkov? Znám tu hru, ale nehrál jsem. Kecáte spolu všichni někde v backstage před tím, než jdete zápasit, jinak ti fandím? To je dobrá otázka, můžeš odpovědět. Janča je všude se mnou, takže tato ví. Kluci jsou rozděleni na šatnách, samozřejmě nebývá na šatnách, se to se soupeřem, ne. Ale jinak jako s ostatníma klukama jo, ale většinou je to takový, že stejně prostě se tam domlouváte co, jak, na nějaké té strategii bojové, protahovačky, potom se jdeme podívat na nějaký zápas, pak je bandážování, že jo. Bandážování a pak už je to takový, že už jako člověk, že čeká a už to chce, to už tam chce jít, no jasný. Já... Ale jo, potom jo, ale no. I mezi tím občas prohodí to. Jo, já jenom dodám, že je to taky o tom, jací lidi, jo. Já jsem měl, myslím, pokaždý šatnu třeba s Grznárem, tak činí, vždycky kecám s ním. Jo. Navíc on má strašně fajn tam ty trenéry, takže tam kecáme jako všetci spolu. A má fajn přítelkyni. Jo, ano, samozřejmě. Takže jako tam takhle kecáme, jasný, ale pak je to o tom, že ano, když tam jsem v šatně prostě s nějakým člověkem, kterýho nemusím, na šestce, že? Mm-hmm. Tak a tam mě byl slušný, jasný. Jo, jako dobrý. Tak prostě jako jasný, když tam je, ale většinou oni mě nedávají jako úplně s nějakým jako skukem, s kamením nebo tak. Ale jako i kdyby dali, tak prostě si ho jako nebudu všímat a to, chápeš. Jako já proti němu nic nemám, jo, ale prostě chápeš, to je třeba člověk, se kterým bych si asi neměl moc co říct. No, takže tak. A se Snake jsem si měl, to bylo dobrý, to jo, byl, protože on tam do nás varil, to je borec, jo, Snake, jak to je Snake. Mě připomnělo, že teďka, jak na Clashí sedmice, jak jsme tam měli ten rozhovor, než jsme šli, tak on mi řekl, hej kámo, já už jsem rok neměl sex. Ale to, ale hej, ale on mi to řekl jen tak, ne? Než jsme tam měli rozhovor s tím Jirou, to bylo vlastně představení Clash 8, že tam bude on a já. Teď celé něco, co jsme jo, měli. A on prostě, ale on, víš, a jsme se podívali, on tak jen. Hej kámo, já už jsem rok neměl. Jen tak mi to řekl. A přitom jsi byl v nějakým rozhovoru, že má tu přítelkyni z Německa, no asi, já nevím. Ne, on měl předtím její segru a no prostě, to je jedno. Byl u Brichty, jsem viděla, víš? Tak, kdy bude tiskovka Clashe, už jsme říkali, kolik měříš? 20, přes 20 cm. Oblíbený gym na Mohelnicku, tady chodím Bodlák Members Gym, takže tak. Ahoj Carlosi, chci se tě zeptat, tady tam Kuka zná, že? Chci se tě zeptat, co ty a Psycho Michal jste spolu teďkom za dobře a jestli bych s ním šel asi do zápasu, tam není celý, se omlouvám, se to zapomněl, ví to? Ty s ním nebyl někdy za dobře? V pohodě, ne, jako Psycho Michal, hele, teď předvedl dobrý výkon, takže tak, no, bude Kaluba v Clashi, nevím. Víš, jaké je hlavní město Švédska? Já to vím, víš to?
Teda doufám, Helsinki, doufám. Kurva, snad je to dobře. Já jsem na zeměpis byl dobrý, ale jako občas řeknu nějaký kiks, nějakou pičovinu. Já už to nepamatuju. Ale snad to jsou Helsinki. Já totiž miluju jako severský země a tam celkem Skandinávii zbožňuju. A snad to jsou Helsinki do piče, když budu zakokotat, to určitě někdo vystříhne, jaký jsem, vole, idiot. Ale myslím, že to jsou Helsinki. No, Helsinki. Já to třeba nevím a nestydím myslím. Se za to. Já se co říkáš nevím. Na Jardu Kotlára, jak píše z vězení? Prostě lhář, to jako se člověk může jen zasmát. No vlastně. Už víš, na jakým gala večeru kleše nebudeš zápasit proti Romovi? Nevím, sranda. Dobrý. A když si myslíš, že by mohl dopadnout zápas proti Mikuláškovi, Marvárovi a Žralkovi, tak o tomu jsem odpovídal. Co zápas s Masakrem? Pod tím Mavarem. Jsme taky říkali. Tak, budeš mít další fight v kleši? Jo, to už jsem taky. Tady to se opakuje nejvíc. Koukáš na nějaké policejní seriály, třeba Specialisté, Kriminálka, Anděl nebo něco jiného? Na temný případy miluju, teďka ta nová řada je taky výborná, to Noč Night County, ježiš, miluju, každý pondělí teďka. A jako ano, ale ne tady ty český. Nejoblíbenější dabér? Máš nějakého oblíbeného dabéra? Já jsem měla ráda teďka, co tam máš? Ukaž pusu? Ne, Měla jsem tam kus hrděnky, ale až teďka, jak no, ses nějak jak to... máš nějakýho oblíbeného dabéra? Měla jsem ráda Županiče. Županič, ten byl výborný, no. Ten byl výborný. A ten... On má soplík. Nevím, kdo měl ještě takovej dobrý. Hele, tak Filipovský se říká, jo, že je největší legenda, ale já třeba z těch novějších, zdůrazním novějších, ne nejnovější, jsem měl asi nejradši Trávnička. Jo, třeba Trávníček, jak nadaboval Statečný srdce. Já vím, že třeba někdo říká, že to není dobré, ale za mě je to jeden z nejlepších dabingů. Potom třeba Daniel Dítě měl výborný dabingy. Tak ten je dobrý taky, no. Jo, ten se svým hlasem, prostě brutální. A to vy neznáte, jo. A on třeba daboval dřív Ridika, nebo měl takový brutální prostě ten hlas. Ale prostě Trávníček, Bertík nám tam zpívá. Trávnička se měl asi jako nejradší. Kdo by nevěděl, tak on daboval nejvíc jako Mela Gibsona a x dalších, ale prostě Mel Gibson Trávníček jako za mě prostě asi nejlepší. A dál potom, no ten Alzák, že jo, tak ten taky prostě, ten dabuje vojsku každého druhého, ten je taky výborný, takže tak, no. Proč je pořád někdo, jo, to už jsem četl, jak se máš, jsi sympatiák, jo, to už se počkej, takže je to, jo, tak, fakt tě chtějí, už se blížíme pomalu ke konci, už bude hodina. Fakt tě chtějí do KSV, oslovili mě, chtěli, abych byl v tom Liberci, nebo kde to bylo. Jo, no, jsme zrovna byli na výletě v Karlově Studánce, kde mi psal ten Polák. Tak, otázku napíšu až do jo, jasný, do DMK, jo, to jsem četl. Viděl jsi reakci té tlusté z Red Face, jak tě vyzývá do zápasu? Viděli jsme, smáli jsme se tomu a máme na to oba dva reakci na Hero Hero. Takže najďte na Hero Hero, zpropaguj to Hero Hero, Hergot. Jo, jsou tam nějaké věci i se mnou. Bude, ano, bude tvůj, nudesky, bude tvůj soupeř na Kleši 8 nejtěžší soupeř? Těžší než Roubíček určitě ne, ale jako ten jeden z těch dvou, co tam je, tak jako údajně je výborný, no, takže, ale pak uvidíte sami z toho zápasu, Kleš má udělat cestřík nebo něco, tak chápeš, no. Ahoj, nebudeš někdy v Královéhradském kraji? Možná někdy, jo. Co bude po Clash of the Stars 8? Clash of the Stars 9. Tak. Má smysl zkusit box, keď nosím dioptrické okulárie a nevidím dobře do dálky? Tak to by stačilo jít dobře na blízko, že jo? Ten ring není zase tak velký. Máš mě rád? Standa Fisher. Máme tě rádi, Standa, to víš, jo? Kolik vážíš? Teďka kolem 105 se držím. Řekni, jak to mezi váma začalo mezi tebou a tou přítelkyní, to už jsme to. Myslíš, že porazíš Žraloka? Ano. Parametry tvého báva? To s vámi ani pořádně nevím. A to je vše, přátelé. Tyjo, hodina bez minuty. Hodina za náma. No a my teďka půjdeme natočit 3 bonusové otázky na Hero Hero, které jsem četl, takový si ty 3 nejzajímavější si troufnu říct.
Takže najdete na Hero Hero, tam najdete nějaký zbytek, bonus navíc. Díky, že jste koukali až do sem, hodina v řití. A Maxi pes, tak i Bobísek zamává. No, ještě tady Snoopin, Daisinka a Bertín, ale ty ukážeme třeba příště. Díky, že jste koukali, mějte se pěkně, budu rád, když napíšete nějaký komentář, dáte like, stanete se členy a to je vše. Ahoj, čau.